Já jsem dneska zažil loupežní přepadení. A poprvý v životě. A za bílýho dne. A nikdo mi nepomohl. Šel jsem si ráno koupit ábíčko. Protože v něm byl Harry Potter. A když jsem vycházel z trafiky, přiběhnul kluk, mladší než já, asi tak o 17 let. A bíčko mi vytrhnul z ruky a začal utíkat. Ty zloději! Vrať mi moje ábíčko! To jsem neřekl. Protože na ulici byli lidi. A já jsem je nechtěl rušit. Ale rozeběhnul jsem se za ním. On zakopl obrubník. A já jsem do něj skoro 2 vteřiny málem brutálně kopal. Potom se zvednul a nasadil mi kravatu. Tak jsem ho škrábnul do tváře. Ty srabe! Ty se pereš jako holka! Zařval. Pustil mě. A já jsem využil momentu jeho překvapení. A takhle jsem ho chytil za prst. A začal jsem ho ohejbat na druhou stranu, jak se prsty normálně ohejbají. A odvolej to! Neodvolám! Odvoláš! Au, au, ano, ano, odvolávám! A řekni, že jsem pan všech moří! To neřeknu! Řekneš to? Au, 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 ano, řeknu, jseš pán všech moří! A jsem vládce pevnin! Nejseš! Jsem! Au, au, ano, ano, jseš vládce pevnin! A jsem pán všech zvířat! Au, ano, ano, jseš pán všech zvířat! I lidí jseš pán! A jsem pán všech galaxií. Au, ano, ano, jsi pán všech galaxií. Ale hlavně už tě pust. Tak jsem ho pustil. A on zbrečel. A z obchodu naproti vyšla jeho máma s taškama. A u brečínek začal žalovat. Mami, ten pán mě mlátí. A já jsem se bránil. To není žádná pravda. On se začal. Vzal mi moje ábíčko. Okamžitě nechte moje dítě na pokoji, nebo na vás zavolám policii. Řekla paní. Tak jsem sebral ábíčko ze země. A šel jsem zpátky domů. Ale cestou jsem se v duchu smál. Protože já si myslím, že ve skutečnosti nejsem pán všech galaxií. Ale mám radost, když to o mě někdo říká. Naschledanou.